Čau, já jsem zpět s dalším videem a dneska jsem samozřejmě zase znovu v Lipčicích nad Vltavou na našich skokách. Vlastně jsem tady už teďka šestý den v kuse asi a vlastně většinu minulého týdne jsme připravovali tu malou lineu, která už je teďka jezditelná. Včera jsme tady měli takovou první session s Teodorem, o tom vlastně bylo celý minulý video. No a dneska budu pokračovat v té přípravě těch skoků a samozřejmě nejvíc je to tady o těch dvou velkých skocích, které tady máme, takže pustím se teďka do toho a takový úkol na dnešní den bude vyšejpovat tady tenhle ten velký odraz, který naštěstí vydržel docela dobře v tom základním tvaru, takže to snad nebude tak hrozný, nebude tam potřeba dohazovat nějaký veliký množství hlíny, ale je potřeba to samozřejmě všechno vyšejpovat a připravit to na to, aby to bylo zase jezditelný. Oh man, Jakob Fenzel! To pomalu začíná vypadat jako něco zase. Musím říct, že dneska jsou ty podmínky fakt suprový, že ta hlína je tak akorát vlhká. A pokud máte se skokama, myslím se stavením skoků, nějaký zkušenosti, tak asi víte, že je to častokrát jako velká alchymie. Tak dneska je to fakt super. Tak takhle vypadá výsledek mojí dnešní práce. Myslím, že je to vyšipovaný dobře, teďka bude potřeba, aby to pár dní vytvrdlo. A stejně vlastně jako v minulém videu, mám i v tomhle tom samozřejmě plán, že na konci by mělo být nějaké ježdění a doufám, že tentokrát už to bude tady na těch velkých skocích. Takže doufám, že tak někdy v půlce týdne už ty skoky budou jezditelný. Jenom tak pro vaši představu vyšipovat takovýhle odraz, který je fakt docela velký, nevím, jestli to tak vypadá, asi má nějaký 3 metry na výšku, tak mi trvalo nějaký 3,5, skoro 4 hodiny, tak minus nějaká chvíle natočení, tak třeba 3 až 3,5 hodiny práce na tom vyšejpovat takhle ten odraz. Tak jo, jsme zase zpátky a včera jsem dělal ten první velký odraz a dneska jsme tady s Teodorem a vrhneme se na dopad tady toho prvního velkého skoku, což je teďka hlavní věc, kterou musíme udělat pro to, aby vlastně zbytek, to znamená tady ten druhý skok s tím bounerem, vlastně skok do kůry, aby byl jezditelný.
Dneska už je středa a ten dopad, který jsme dělali v pondělí, tak ten už je úplně tvrdý. Jo, to je beton, takže tady nebude žádný problém v tom. Ten první odraz, ten je na to malinko hůř, protože ten je skoro celý den ve stínu, takže není úplně takhle tvrdý, ale snad to nebude vadit tomu ježdění. Doufám, že to bude nějakým způsobem skočitelný. No a dneska hlavní věc, kterou musíme udělat, je usadit zpátky tenhle ten dřevěný odraz, zapřít ho a potom připravit dopad, a myslím, že tady není nic zásadního, co by mělo bránit tomu, aby jsme dneska konečně poprvé jezdili i ty velké skoky. Jako trochu se to vyjede, ale asi nic jako strašného, no. Tohle to mi moc nechybělo teda. OK, jedu. Pojďme. Wow, yes. Oh. Super, super, tyjo, jede to jak ďábel. Tak to pojďme aspoň lehce potrikovat. Třeba Báro na prvně má 3.6 pro začátek. Tobogán na prvním, flip na druhým. Dobrý křivopes, ty vole. Jo, tak z toho jsem měl strach. Jo. Yeah. To bude dobrý. Jsem byl blízko. Já jsem to dělal teďka. Jsem říkal, nic nepustím. Končíme, ne? Jo, můžeme. Než to skončím dneska, tak bych chtěl zkusit ještě jeden trik tady v tom rádiusu. Viděl jsem teďka někoho dělat no foot kenken topside, to znamená nahoru. A já už to tady zkouším celý den, pár už jsem jich dal, ale nebyly úplně takový, jak bych si představoval, tak dal jsem si nahoru GoPročko a dám tomu ještě pár pokusů. Ale ne. Tak jo, to už je z dnešního videa a z tohohle dne všechno. První ježdění na velkých skokách po zimě, takže je to dobrý a
Já doufám, že vás to bavilo a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Mějte se pěkně. Čus!